Takže do našeho horkého křesla jsou dva, takže tu máme dvě horká křesla, jedno napravo, jedno nalevo. Které je horčí? Horčejší. Horčí. No, tak a Já nejsem horčejší. To není tvůj výběr. ach jo. Aha. Dobrý, přejdeme k otázkám na naše dva hosty. Jedním z nich je náš drahý a milovaný ČKLP, druhým je náš méně drahý a méně oblíbený Albatroska 75. Jste tam, že jo? Jo, My ti dáváme prostor, kámo. Dobrý, jo, tak přejdeme to k otázkám. Pokud byste Dáme se přednost divili, méně- proč tento méně- X zní jako robot, je to proto, že se snaží napodobovat robota. V poslední době jenom hry s Pokémony. A proč neděláš normálnější hry na PC, třeba řekněme, já nevím, Call of Duty, nebo já nevím, ježíš, co ještě, Větkok, nebo nějaký GTAčko, nebo nevím, prostě takový to je normálnější hry, nebo Left 4 Dead, no. Tak jednoduchá odpověď. Moje velikost disků se rovná velikosti disků v Malajsii, což je asi takových 20 giga tam mám volnýho, a jelikož potřebuju 20 giga na to, abych nahrával a poté mazal a vyjde se mě toho tam tak 10 partů do těch 20 giga, tak nemůžu nahrávat nějaký dobrý hry jedině přes ten Game Studio, ve kterém je slyšet to pitomý pískání, takže budu hrát poké a dojedu je úplně všechny a budu hrát Game Boyovky. A máte se na co těšit, jelikož dohrávám emeraldy a po emeraldech budou krystaly a po krystalech to a to a to a to se nechte překvapit. A to už mu bude 80. Dobrý. Takže teď přejdeme na druhou otázku, což bude pro ČKLP, tedy série Posel smrti. Jak moc se těšíš, až ji dohraješ celou úplně, a jak moc se těšíš na ten konec? Tak netěším se, až si dohraju, protože až si dohraju, teda myslím jako celou tu ságu, tak přijde mé sledovatelstvo, jsem použil, co to je, řadové nebo druhové nebo něco takového, jsem to zajímavý, nebo co to bylo, ježiš, zase výpadek češtiny, to je jedno. Takže bych přišel o skvělý let's play, takže jsem rád, že to je tou rychlostí, jak to je, že si to můžeme vychutnat všichni, jak já, taky mý sledovatelstvo. Jinak ten konec, vím jaký je celkem epický, nebo liricko-epický, něco takového. Takže no, těším se a zároveň se netěším, no. To je dilema. No, to je, no. Takže třetí otázka pro Albatrosku. Takže k našim novinám přiletěl houp a nakecal nám, že prý umíš napodobovat. Tedy pokud opravdu umíš. Přiletěl, můžu jenom přerušit? Ano, doopravdy umím. Můžu jenom přerušit, já se omlouvám, že takhle zasahuji. Je tady jisté takový nulový výraz. Přiletěl holub, rozumějte, sám nám to řekl. Je tady taková Počkat, věc, já toho holuba za prvý z nosu nevydloubal, takže nevím, jak se to někdo mohl dozvědět. Asi jsem to řekl Elekenovi a ten to vykecal dál. A asi nejvíc umím imitovat Elekena, pak umím Tifa, našeho pana prezidenta, potom Michaela Jacksona, kterého napodobuju
pouze bez zvuku a pak ještě pár set tisíc dalších lidí, které znám, nebo musím je znát aspoň 2 hodiny na to, abych je mohl imitovat. Takže toho, koho potkám a 2 hodiny se s ním dokážu bavit, tak toho vlastně už do konce života můžu imitovat jak chci. Takže třeba můžu imitovat H.C. Billyho, na kterého se rád koukám, ale dokážu to pouze v angličtině. Čekelpího neznám jeho pozdrav, bohužel. Dlouho jsem se na jeho videa nekoukal a jestli byste chtěli nějaký imitování, tak to bude to jsem dělal teďka v dalším partu Poké a tam bude fakt ve velké míře. Jestli to budete chtít slyšet, ale jestli teď, tak zdravíčko, já jsem Eleken, vítejte u dalšího kompetentního petlu a vlastně bojoval jsem proti mému největšímu rivalovi a právě, že ten mě dost dneska zavařil. Ale vidíte, jak Elekena imituju, takže to vám může stačit. Výborně, ani jsem nepoznal ten přechod mezi tebou a Lekenem. Imituješ velice výrobně. Výrobně, výborně. Ale přehodil jsem 2 písmena, hned je to něco jiného. Ano. Ale právě, že on ten přechod mezi mnou a Lekenem je takovej šílený, no. Naše hlasy jsou úplně stejný. Takhle by se to dalo říct. No nic, sečteno, podtrženo, to byla 3. otázka. Teď přejdeme na 4. Na 4. otázku. Ano, čeština. Ano, no. Náš drahý a milovaný Czech LP. To zní teple. Fuck, neboj. Tohle se dá. A bažinko, ježiši. Tohle nejde, no. Dobře, tady konec našeho hádání, tady bude další pokračování. Teď! No nic. Tvůj fuck nebo FHQ dopadl velice dobře, co jsem koukal, ale nedalo se nevšimnout, že někteří ti vandalové chuligani, co ti tam furt psali, třeba já nevím, už mám přestat a můžu se ještě na něco zeptat. Neotravovalo tě to trochu jako ve FHQ by se mělo odpovídat na otázky typu jak moc si vážíš svých videí, proč máš tak velké zuby nebo oči, babičko, no. Neotravovalo tě to tam? Ne, naopak, dělalo mi radost, že si s nich můžu udělat srandu a můžou na to koukat všichni mý ostatní sledovatele. A babičko, proč máš tak velké oči? A proč se na mě ty oči tak zle koukají? A proč ti z postele trčí obojručák, keď umíš jenom kouzlit? Jo, no tady. Hejdi, blížíme se 6. otázce na mistra Albatrosku. To bude tedy tví Pokémoni, na to už jsem se ptal, proč je vlastně děláš, ale kdo tě k ním přivedl těmto krásným pokéhrám? Pokéhry, no, jestli dovolí, tak to bude trošku nadlouho, Čekelpí to určitě někde střihne a udělá z toho nádherný video na půl minutky, ale já vlastně sleduju Týfa Tichýho už od jeho prvního videa, našel jsem ho, snad jako první jsem se koukl na jeho video a dal mu první like, což musím podotknout, že je to asi fakt pravda. A pamatuju si, kdy měl jenom 15 sledovanost a většina z nich, těch lidí, byla jenom těch, co zbloudili. A právě, že mě napadlo, že jako jo, dobrý týpek, jak se s ním budu psát, jenže on neodpovídal samozřejmě. Což i dneska je pravda, že neodpovídá mnohem víc. A vlastně u nějakého jeho 50. videa, kdy už měl nádhernou sledovanost 350, tak
vlastně jsem si řekl, že bych začal taky. Tak můj první žurnej byl taky Poké Emerald a jel jsem, že jo, jenže byly problémy. Zrychlování. Jo, takže nic. Až asi 15. nebo já už nevím kolikátej díl mě první vyšel a to jsem taky ten let's play dělal. Do 23. partu jsem to měl pověšený na YouTube, jenže nějaký idiot mě hacknul účet. To idiot to mě vypni, ale jako říkám, někdo mě hacknul účet, vymazal to a byl jsem v prdeli. A to podílej mám taky vypípnout. Jo. A To znamená, že budu muset vypípnout i tam to, co jsem říkal, jako v otázce. To už jsou 3 editační práce. Začínám si stěžovat, že nemám žádný plat. jo, dobře. A teďka jako, tak se na to si stáhnu pak další jako programy jako Fraps a tak, jenže to byly extrémně dlouhý. Byly extrémně velký videa a abych to ukončil, prostě jsem začal natáčet. To je konec. Jo, žádný pan nedostane, říkal si, že pracuješ zadarmo, tak pracuješ zadarmo, no. Počkej, to jsme si nedomluvili. To jsme si jako nedomluvili, jestli nám slibili Já jako 10 čekel tisíc za týmu jedno platím, rozhovor. já čekel týmu platím daně. Z příjmu? Ne, daně, on mě musí platit daně. A jako teďka jsem se dost naštval, jako on mě musí platit daně za to, že to může se stříhat, že to může vypípnout. A já mu pak zaplatím, ticho, já to pak čekelpímu zaplatím. A což dělá polovinu toho, co on mě dal z těch daní. Takže já vlastně přijdu, takže on mě zaplatí jen půlku z toho, nebo jo, půlku. Z daní. No, vidí, tohle dilema vyřešíme jindy, vy už tohle dilema neuslyšíte, doufám. Uslyšíte tohleto. Kušuj! Uslyšíte, pokud si to přetočíte zpátky a poslechnete si to znova. Takže to hned udělejte. Nejlépe 5krát. A za tady to dilema dejte like. Nebo dislike. Palec nahoru. To je spáč. Ale jako, dobře, za dislikey budeme banovat na YouTube, jo? Ale no tak. Přece nevím, kdo by je mohl dát. Nebudem zlý. Dobře, jako třeba, já nevím, nějaký diskanti. Tohle taky vypípneš. Co? Dislike? Ale ne, nic prostě, lidi, tohle dilema už neuslyšíte a nepřetáčejte si to znovu. Takže lidi, já se s vámi rozloučím, až se s vámi rozloučím naši hosté. Budu to rušit, bla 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 bla. Lidi, já jsem rád, že jste se na tento koukali. Security code. A se koukejte na noviny. And save. Dejte palec nahoru, běr, Come back. a vy to nechte. And you are my prisoners.